Takže to je to.
malý, jako to hodí do bagu. Diplomy. A tenkrát. Všude, do školky, to nevětám, babičky. Mají radostný dým, oni půjšli tolik bodů možná, ale prostě jim podadlo film, kde je rýdě. Když jsme čeho do země, tak jsme to jako dostali na film, že je bojí. Že by se těch jako třetí míň, jo, který by bojí. To dá jim dělat. Tak ono by to jako přišlo, takže ty najdy tam dostali to rozdělal. Já si myslím, že najdy nechal zaradit.